Odvážim sa povedať, že by som určite stál ako hrdina a proste bol medzi partizánmi. Takže myslím, že rebelov treba a partizánov treba aj dnes, aj keď takých trochu iných. Ale myslím, že to je. Takže myslím, že Slovensko potrebuje takýchto ochrancov neustále aj tak ako vtedy, tak aj teraz. A ja dúfam, že budem jedným z nich a budem dobre plniť tú prácu, pokým tu budem. Rozhodně je výjimečná tím, že to je technicky naprosto precizní a dokonalý. Hlavně ta deska měla koncept, že celá bude prostě pravdivá, bude se to točit prostě kolem sociálních témat. Tak to chodí, nevím ty vole, já se to těším zase na ty komentáře, ty vole. Mě budou lidi nasraný, že žeru bramburky a piju Big Shot. A mi to chutná. Fakt. To až na octový, ty vole, to jestli můžu varovat. Ty píčo, ježiš, pardon, klapka, střih, ale octový pringlesky, no to je hardcore, to jsem byli na mě bobcampu, ty kokot. No ty píčo, octový, no tak to je bomba, to je ale bomba, to vy si dáte octový, tak jiný nechcete. Octový pringlesky jsou bomba. Ano. Co jste dělal do té doby, než se z vás stala YouTube hvězda? Studoval jsem školu a věřil jsem, že jednou budu dělat to, co mě baví. A snažím se to furt dělat. A to přišlo kdy? Jak reagujete na takzvaný hardcore trap? Tomu asi příliš nefandíte. A oni možná nefandí ani příliš vám, protože co si budeme povídat, žádný velký úspěch mezi nimi nemáte. Jste říkal, považuji se za slušně vychovaného kluka a chápu, že ano. To s klasickou představou o rapu nejde dohromady. U drsný osoby, které jsou prostě vychovaný ulicí, nosí ty široký kalhoty, mluví prostě fakt typický drsňáci. A já do toho nezapadám. Nejsem takový ten, když tak řeknu, grázl nebo něco takovýho. Vy jste právě... Kde tam vidíme mi obličeje? Tak jo, bracho, byl jsem několik let pryč a možná, jak si můžete všimnout na tom záběru, tak je několik let, rostlo moje břicho, tak rostly moje zkušenosti. A teď jsem silnější a větší než dřív. OK, nezapomeň z kamery sundat kryt, jinak to bude shit. Jinak když přijde ta front, tak bys to nemusel vidět ty. Mohl by to být úplný skurvený shit, stejně jako tenhle skurvený z kamery na to či, yeah! Zdravím všechny buzer. Je to teda vlastně, co udělali jenom ty s Dieslem a s Illusionist. Illusionist jsou týpci, chápeš, to nejsou DJs, jakože pičovina, že Sirena a Baby Scratch, jak Omo, víš, pičovina. Jasný. Illusionist jsou hardcore DJs, Illusionist to nejsou startstop DJs. To je typkovina, víš, že když chceš dělat úplně mejdán, tak si pozveš Illusionist, protože víš, že ti borci ti zahrajou takový skurvený jebky mejdán, že se z toho poserej tvoje manka. Čau. Zdraví tě Hazer, Blazer, Chaser, Tommy a můj Haze. Žáhol Flinec. Říkej mi, jak chceš. To je jedno, každopádně... 1. března doraž do klubu Perpetuum. Tak, more, live is shit. Jak se jmenuješ a s čím se živíš? Jsem spor a zatím se živím ničím a chtěl bych se živit rapem. Kolik ti je let a kdy jsi začal s rapem? No, je mi 14 a začal jsem ve 13. Kdo je tvůj vzor v rapu? Rytmus. Máš plánu někdy vydat desku? Ne. Proč ne? To je lepší, ne? Na YouTube to stačí. Stojím v Liberci, vole, na nějakém místě, nevím jak se jmenuje, tady je klub Kasta, vole. Jsou takhle mezi skupinkou lidí a nějaký drsný hiphoper, taky ten rapper, jako jo, křiltovička, toto. Mě žáhl na prdela na čuráka, myslel si, jestli se teplej jako jeho fotr nebo matka nebo babička. Dal jsem mu hlavičku, kořeň to neustál, tak muselo skočit dalších 10 frajerů na mě, aby to chudáčka zachránili. Já mu seru do huby, vole. Mám tady tuhle sračku, vole, vypadám jak prase, vole, všude krét, ale já to mrdám. Pokud přijde další píč a bude mít problém, dostane stejnou hlavičku do nosu, vole, jako dostal ten kořeň. A
a nebojím se, vole, dát tělo s rukou, která už je zraněná kvůli dalšímu čurákovi. Mrdám tyhle čuráky do prdele, vole. Kdokoliv se mnou bude mít problém, vole, dostane hlavičku, pěstí, kolena, tak dlouho, dokud to půjde, dokud tě nikdo nechytne, nebo dokud nezdechne. To se rozhodl vlastně od mého kamaráda, pardon. Takže další otázka. Nosíte trenky nebo slipy? Trenky. Máte rád rap nebo hip-hop? Rap. Jakého rapera nebo posloucháte, jaký je váš nejoblíbenější rapper? Tři. Johnny Macheta. Co se vám líbily naše videa a Zdar a Dominik jde domů.